jsem Naki a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Čau. A opět tady máme čest simulátoru, protože mě to stále baví. Jdeme se tady povědět, co jsou novinky, protože včera nebo dneska, nevím jak to vyšlo, tak vyšel nový update do čest simulátoru, což máme pokračování, což jsem ráda, protože já jsem skysla na konci úplně týhletý celý zóny. Jediný, co jsem asi tady dělala, takže jsem si tady dala do Shinyho dva pety, který jsem ještě teda budu dělat 2 dny a 3 dny, takže bohužel na to ještě musím čekat. No a Venda se už dostal konečně taky za mnou. Jo, už jsem tu taky. respektive s mýma petama. Ne, a ty jsou moji peti, takže já jsem tady v pohodě. Ne, ta slepice je moje a ta Rerová, ta ne, sova ne, byla ne, taky ne. Moje. Takže tak, koupili jsme za 250 milionů zónu, respektive portál. A portál taky něco stojí. Jo. Úplně v pohodě. Mám. Já toho mám. To je hustý, to vypadá hezky. Přesně, jasně. Tady máme hned na začátku úplně všechno, i home. A vajíčka máme teda tady. Upřímně, máme nový coiny. Jo, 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 ale teda mi přijde trošku divný, že já instantně, jak něco jsem tady jako sebral, tak hned mám jako tisíce. Já mám 260 tisíc, no. No, to jako celkem čumem. Tady koupím jednoho peta, protože myslím si, že nebude až tak dobré jako tyhle ty. Ježiš, delfína máme! No, tam jde hlavně takže podobně o to, že každý ten pet vlastně bude, jak to říct, no, dávat coiny odsud, tady z té zóny. Já nevím, jestli ty nový, co máme, ty naši. Ne, bohužel musíš si vzít ty starý. Já koukám, jestli třeba i jasný, ani i takový ty pety, který jste od nich dostali, tak no, bohužel nemůžete používat, takže si rovnou tady koupíme všechny 4 nový pety. Já mám rare už, jo? Tak super. Jo, taky rarevýho. A máme, jo, ultralucky. A další jsme rare. Získali. Jo, taky mám. Díky tomu, že jsme se připojili, tak máme teda ultralucky. Já mám ještě tady lucky, ještě z minulý hry, když jsme hráli, protože jste tam dostali i z coiny, bo zrovna snad i krát 4 coiny a tak. Takže máme nový pety. Já jsem úplně zapomněl na to, že vlastně můžu dávat ten auto triple, že vlastně my už si budeme toto, že už máme ty 3 pety najednou, já to úplně zapomněl. Přesně tak, abyste pochopili, v první nebo druhý zóně úplně na začátku, tak jsou upgradey na vás, jakoby. A my jsme si teda pořídili za 500 milionů diamantů to, že můžete otevírat 3 vajíčka. Hele, takže to je úplně skvělý. Nechci nic říkat, ale my fakt máme nějaký něco dobrýho, protože, promiň, první meč stojí 50 summer coinů. Když máme hned najednou 100 tisíce. No to je divný, ne? Jo, ale dobrý, druhej stojí 10 tisíc a třetí už potom je 3,5 milionů, takže dobrý. Jo, mi to přišlo trošku jako zvláštní, no. No jasně, tím pádem teda, když dělám ty svoje rainbow, jo, ano. Rainbow pety, tak mi jsou úplně k houbám, já tam ještě budu, ještě mi tam skysnou nějaký 2 dny a je to v háji. Mi jsou úplně už k ničemu, no. Už mi jsou k ničemu. Dobrý, tak jsme si dali 2-3 goldáky, v pohodě, víc asi zatím dělat nebudu. Dokonce i Vendovi se povedlo získat, jak máte tyhle ty jakoby pety, co má tato, jo to je barča. Na začátku, když máte k těm 5 milionům, nevím co, tak Vendovi se získalo, nebo povedlo se mu získat trofej. Ale bylo úplně k ničemu, kvůli tomu, že má mnohem už lepší pety. No, ta trofej je úplně k ničemu, fakt jako total, takže jako nevím. Takže, prostě, jo, taky to, můžu flexit, že mám trofej, ale to je všechno, no. Dobrý, potřebujeme 10 milionů, což myslím si, že nám až tak dlouho trvat nebude, což je jako fajn, aspoň nám to nebude prostě dlouho trvat. Jinak já se, ne že bych se chtěla chovit, to asi ne, ale už to hraju skoro 11 hodin. To je šílený. Hrozně, a vůbec mi to nepřijde, já nehraju jakoby, že bych to měla v kuse, ale já třeba hodinku hraju jako denně, nebo prostě když zrovna tam byl nějaký ten event nebo takhle, tak jsme prostě hráli, jinak já si jednou dám spin, protože ho ještě máme. A nebo často se to taky děje tím, že máme v podstatě to zaprý jako do pozadí, že v podstatě do stříhám do toho. Jo, přesně, když stříhám video, tak to většinou taky mám do pozadí a jedu si, takže ono to jako rychle utíká, ale aspoň to není takový náročný. Musím říct, na to, že už to hraju 11 hodin, tak furt mě to baví. To je trošku divný na to, že nás pet simulátor klasický přestal bavit po nějakých, no, po nějakých 2 hodinách, tak tohoto to jedeme je furt, no. To je pravda. A dokonce teda máme novou season 2, už nemáme season 1, ale máme season 2.
Jo, to taky už je update. Na to jsem nekoukala, takže jako bohužel questy musím teprve jakoby odsaď udělat, protože ty ještě jako nemám. Takže bohužel, mi to asi chvilku ještě potrvá, než se dostanu. Minula jsem se dostala, nevím, možná jak 10 za tu chvilku, kterou jsme to hráli, takže jako to si myslím, že je jako taky dobrý. Tak, já mám teda dva rarový, ty dogy, a pak mám teda dvě slepičky goldový taky, takže já jsem spokojený asi. A jo, asi můžu už otvírat všechno, co vidím kolem sebe. To je dobrý, já už je teda, mě chybí už jenom pár čestek, aby jsme šli teda do nový zóny. To už to máš takhle rychlý, jo? No jasný, já mám to ještě krát dva coiny ze spinu, takže... Jo, počkej, tam máš spin, já jsem ji úplně zapomněl, tak počkej, to já si taky vezmu. No, já mám dvakrát lak, no, na 10 minut, no, tak to je takový na pěs, no, a co už, no, ale dobrý, stejně mám teda taky ty penízky dvakrát na ještě 3 minuty, tak to musím spěchat. Upřímně jsem teďka zapomněla, že si tady mám kupovat nějaký nový meče. Ne, já jsem si právě teďko koupil ten třetí nejlepší, no. Já teďka už mám těch 10 milionů, kouknu se teda, kolik stojí nějaký ten meč a rovnou bych vzala asi ten nejvíc. 100 tisíc, 3,5 milionů, 125 milionů, dobře, tak vezmeme ten třetí, jo, úplně ten předposlední. Na další zónu máme jako rychle, a jinak oni přidali jenom snad 3 zóny, jak tak koukám, a pak máme opět otazníky, takže opět budeme muset čekat, což je jakoby nudo, jo, upřímně chtěla bych to, aby to bylo prostě už dodělaný, ale chápu, že prostě nesmíme tak rychle hrát. Doufám, že někteří z vás to máte taky dost podobně, jako my. Pokud ne, tak vůbec nevadí, jo. Každému se prostě líbí něco jiného. Tak, Vendo, já už tě opouštím a jdu do další zóny. Máme tady daily čestku, máme tady i nový vajíčka a máme tady poťáky nějaký, tak na ty se teda koukneme, 1 milion gemů, no, tak to už mi je trošku k prdu. Aha, dobrý. Trošku k prdu. Poťáčky za 5 bilionů si můžem otevřít, okej, okay, anebo za 100 robuxů, okej, okay, tak to není tak hrozný. Takže ty poťáky jsou? Nevím, to musíme říct otevřít, Vendo. Jo. Budu otvírat 3. Máme tady teda pety, které jsou jako z písku, což mi přijde dost zajímavý, to jsem asi nikde neviděla. Teda ty cisty jsou takový divný, ale je zajímavý, jak to je z toho písku, jo. Takže já teďka tady budu hold utracet, abych měla zase lepší, teda abych aspoň mohla udělat ty goldový, protože asi větší, jakoby ještě jako lepší, tak se asi tady moc jako nevyplatí kvůli tomu, že nejsme až tak daleko, což bude se jako vyplatit, až když bude to úplně na konci. Ježíš, ty jsou divný, jak jsou z písku no celý. No je to divný. A ty jejich oči si všimni, jaký jsou takový vykulený. To je pravda, jinak Bože. Ještě jsem nezískala ani jenom rarovýho, což na to, že mám ultra lucky, chápu, že tam je 1%, jo, jsem tam viděla teďka, tak i tak, jakože by to chtělo jako lepší možná, pod vám uncommon, tak už nemám peníze, ne. Dobrý, no tak nevadí, já si rozhodnu tady vezmu teda daily, to zase dvakrát coin, ok, to mi je k prdu. Rovnou si tady uděláme goldový, aby jsme toho měli zase víc a víc a víc. A vypadá to, že budu mít možná všechny goldový a ty teda dávají krát 30, krát 26 a krát 20. No tak tohle ten krát 24 je mnohem lepší teda. Z minulý tý zóny. Takže by milionů... to chtělo, abys měla rare spíš, to bude taky jo, ne? No jako samozřejmě by to bylo lepší, jako čím lepší, tím větší, teda čím, no chápeme se, prostě vždycky lepší a nový je lepší. 100 milionů tady už asi bude těžký získat, nebudu kecat, jakože fakt hodně. Takže tady asi trošku jako skejsneme, no, tak to se dalo jako by předpokládat. Aspoň to není už tak jednoduchý, ta minulá zóna byla strašně jednoduchá, v tom smyslu, že fakt byla levná mi přišla. No, ten začátek úplně taky jednoduchý, no. Ne, úplně celá ta druhá zóna byla strašně levná, tady už to je konečně jako těžký. Maki, mám konečně rare toho sloníka, nejen 1%. O, super, já ho nemám, takže je celkem trošku mu závidím, fakt jenom ale trošku. Počkej, ty mám dalšího. No, dobře, takže už mu závidím dvakrát víc. Já si pravděpodobně vendor z této zóny nebudu dělat lepší pety, protože radši si našetřím těch 100 milionů, abych mohla si pořizovat v té další zóně lepší pety. Dobře, no já ne, že ne, já už mám i třetího toho rarovýho. Tak co to je? A kolik aspoň dává?
Řeknu ti, v základu on dává teda 17, no ale když je až potom dohromady, to bude lepší, že jo? To bude lepší, jako nezní to až tak špatně, takže to je dobrý. Já mám teďka momentálně 36 milionů, abys věděl, takže se pomalu blížím ke stovce. Dobře. Nebo pomalu, jsem v jedné třetině. Tak prosím tě, dokonce jsem si teda udělal i nějaký rainbow a mám... Sand Tiger a Sand Axolotl Rainbow, takže tyhle ty dva jsou lepší a potom teda mám i ty goldový, ježišmarja, lvy, písečný a ty dávají 26, nicméně ty Rainbow dává 60 a 40, jo, což je docela už dobré. No. To už je dobrý. Teďka nevím proč, jo, nad tím uvažuju, když jsme to teďka hráli naposledy před 2 dny, tak opět se nám tady ukázal jeden... cizinec, řekněme, z cizí země, který tady brutálně začal strašně škemrat opety. A já furt nechápu takhle v těch hrách, proč to lidi dělají. Já taky ne. Že jakože si to nechtějí vybojovat celý sami. A já vím, že to říkám pokaždý, když hrajeme nějaký takovýhle simulátor, jo, ale vždycky se nějaký najde ten idiot, pardon, kdo prostě začne škemrat. Přitom jako celkem už si koupil do spetu, co jsem se koukala do tabulky a tak, ale prostě strašně škemral a ani se mu teda nelíbilo, co jsem mu tam napsala, jo, ale já už byla celkem jako naštvaná, že tam úplně škemrá, jako pozdejte mi pety a jako to. A ještě nám dával, jako posílal nám trady, jo. No, to bylo úplně napěst. Lidi. Dejte to sami, to je tak prostě pak hezký, když se na to můžete podívat sami a řeknete si, jo, to já jsem to vybojoval sám, nebo vytvořil jsem si to sám, nebo prostě došel jsem to až do konce sám, tak to je hezký. Ne, že ne třeba já samotná, jakože někdy někomu, třeba když se na mě někdo připojí, jakoby z fanoušku, i ty, co nemám ve friendu, což tady zrovna v této hry se mi to celkem dost často jako povedlo, nebo dost často stalo, tak to mi jako nevadí, samovolně jim dát pety, ale nejsou úplně ultra nejlepší, jako co může být, ale jsou lepší, aby jim to trošku pomohlo se třeba k nám víc dostat. Tak budíš, to jako chápu, ale ne, že někdo začne škemrat úplně, to je úplně... těm lidem bych flákala normálně. No a hlavně úplně od začátku, když to máš, že jo? Úplně od začátku, jo. Někdo se připojí a hned od začátku už od tebe chce ty nejlepší pety, aby se mohl dostat dál. Jo, přesně. To já nevím, no, divný je to. Opět někdo mi dává. Taky teďka jsem už taky dostal zase znova, no. Bože. Někdo zrovna teďka psal do chatu, nebudu ukazovat ten chat, ale někdo tam má zrovna, jak máte takhle, jak si tam můžete volit, jaký chcete mít jako název, nebo prostě jakoby u sebe, se třeba expert, začátečník a tak, tak tam máte i, můžete mít v nabídce i hodiny dokonce, jo. Já mám otevřených zatím 5 hodin, někdo tam má zrovna 100 hodin odehraných. A on je prej 38, jakože hashtag 38 tam má, jakože 38 nejlepší asi? Asi možná, sejte, že to hrajete zase. Hrajete to 4 dny. To je šílený. 4 dny! Já zrovna mi dává trade týpek, který je prostě na začátku. Super, miluju. Jo, no, úplně na začátku, má 42 jíček otevřených, to je super. No jinak, mi chybí 13 milionů k tomu, abych měla 100. Ježiš, zase jiný, ty vogue, já si to vypnu. Já taky. To je ještě k tomu otravný, tak. Takže tak, hrajte to sami, je to tak hezký pocit, když si to vyhrajete sami, trávíte na tom čas třeba s lidma a tak, je to fajn. Tak, mám krásných 100 000, Vendo, takže tě opouštím. Super, 100 milionů, myslíš? Teda jo, co, kolik jsem řekla? 100 000. Tak 100 milionů, je tady nějaká obří čestka, řekla bych, že ji můžeme zkoušet ničit. Jo, dá se ničit teda, ale musí, buď je strašně hodně, nebo opět je taková jako zaseklá, jo, to se občas stává od té druhé zóny. Já určitě ty velký česky nebudu ničit, protože to strašně dlouho trvá. Já se chci tady podívat, jaký jsou tady dobrý vajíčka. Takže rovnou otevřeme 3, máme common, rovnou se i na to koukneme, která 32, ok, tak to se vyplatí mnohem víc. Takže tady utratím celou svoji našetřenou výplatu, to zní divně, prostě všechny coiny, protože jsou zase opět lepší. A rovnou si dáme i do goldu, samozřejmě očividně nebudu mít zase
I když ty vogo máte ultra lucky, prostě lucky na vajíčka, prostě nedostanu to rare toho pelikána tam, to není pelikán, byl to ten růžovej, ten co stojí na jedný noze, nevím. Ne, fakt že ne, ale ty šárkové vypadají fakt dobře, takový pirátský spíš, než by to bylo samé, spíš takový pirátní. No, mně přijdeš, to je pirátský vajíčko, ne? No jasný. No. Pirátský vajíčko. Dám si je rovnou do goldu, protože určitě zase budou mnohem lepší. Mně se udělal nějaký quest, koukám a zároveň mám... O, uděláme těla těch pět. O, to se nepovedlo, to nevadí. Ale aspoň získáme tyhle ty. Tyhle ty čtyři zkoušet nebudu, protože to se mi stopro nepovede, nebo bych očekával, že se mi to nepovede. Takže si dáme 76, no tak to se vyplatí krásně ven do. Takže tady si vezmeme krásný džemy, tady si vezmeme čestku, jdeme opět úplně na konec pirátský. Řekla mi, že česka bude hodně dlouho, ok, tak tady se už rozbíjí hodně dlouho, to určitě už tady dělat nebudu. A těším se na to, až se otevře tohleto zase, jestli to bude pokračovat dál, protože tohle bylo jako fakt krátký. Je, to je hodně tak. Krátký, no. Takže doufám, že to trošku prodlouží, protože by to bylo celkem fajn. Protože ty tři zóny jsou fakt málo, takže tak. Doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus, mám rare!